Opatovicích se jednou za rok otevírá mikulášské sklepení. V sobotu 1. prosince se otevřelo peklo s čerty i Mikulášem ve sklepeních pod obecní knihovnou. Děti překvapilo, co na ně Lucifer všechno ví, a museli se ze svých hříchů vykoupit básničkou. Pak teprve mohli navštívit Mikuláše, který pro ně měl dárky. Pokud jste v sobotu 1. prosince odpoledne projížděli v Opatovicích kolem obecní knihovny, viděli jste dlouhou frontu rodičů a dětí, kteří stáli před vchodem do sklepení budovy. Nebyl to žádný atraktivní předvánoční výprodej, ale stála se tu fronta do pekelného podzemí. Úřadoval tu Lucifer a v sousedství překvapivě i Mikuláš. Aha. Občas jí nadává. Aha, to nadáváme. Ty už nadává. Lucifix. To se nedělá, to můžeme mi jenom v pekle tady. To můžeme. Jo, jo, jo. Tak. Ale ráda maluje, vytváří různé věci a je učenlivá. Ale to nás nezajímá. No, tak dáš na to ruku, co mě slíbíš, Fino? Že bude uklízet. Hodná, uklízet. Že budeš uklízet, nebudeš se prát se segrnout. Jo. A nenafukuj se, není to hezký. Jo, podívej, tyhle ty dvě, co dělali? Ty se nafukovali. A teď jsou tady. Ha. Lucifer se svojí družinou byl tak přesvědčivý, že bylo vidět překvapení i u rodičů, natož u samotných dětí, které se nestačily divit, jak detailně znáše v čertu všechny jejich hříchy. A jaké jsou opatovické děti? Zlobivý. Neposlouchaj, odmlouvaj, neuklízej, koušou si nechty. Ale snažej se. Měli jsme tady i holčičku, která zachránila druhou kamarádku, když se topila. To bylo velmi hezké, ale těch hříšníků tady teda převládá. Zatím jsme si teda žádného nenechali. Když měli za sebou děti zpověď v pekelné části sklepení, čekal je Mikuláš a dárky, tedy ty, kteří si je zasloužili. Jsou tady balíčky se svatkostma. Máme standardní balíčky tady. A pak co rodiče přinesou vlastně dětem tady, tak to dostanou taky. Když se přinesou vlastní balíček, tak mají vlastní. Tradiční akci i letos pořádala občanská beseda a obecní knihovna. Tak mikulášské sklepení napadlo minulého předsedu občanské besedy Aleše Dvořáka a společně s členy občanské besedy vymysleli tuto akci vlastně celkově. Tak minulý rok zde bylo zhruba 60 dětí, letos je ta účast trochu větší, ale v průměru se pohybujeme pod tou stovkou. Děti Luciferovi většinou slibovali, že už nebudou zlobit, tak uvidíme, jak se ukáže za rok.